Co právě teď děláš? Ležíš na gauči, zatímco prohlížíš televizní pořady. Hledáš dnes už po 15. nové příspěvky na Facebooku. Tak to všechno vypni a zvedni své líné pozadí. Protože právě teď vyrážíme na dobrodružství. Co? Jedna ráno? Ano, všiml jsem si, ale tenhle druh dobrodružství se může podnikat pouze takhle pozdě v noci. Je to čas, kdy se většina stvoření, která nechtějí být přes den viděna, vychází ven hrát s tebou. Je to čas, kdy tě schovají prsty husté, sametové temnoty omotané kolem tebe. Nebo tu věc za tebou. Všechno, co se schovává před denním světlem, se teď může bezpečně vyplazit ze svého úkrytu a pronásledovat tě. Krmit se na tvém strachu. Je to jediný čas, kdy se na to můžeš podívat zblízka. Je to bezpečné, ptáš se? Následuj mé instrukce a nic se ti nestane. Poslouchej má slova. Udělej si celoživotního přítele a žij dost dlouho na to, aby se to mohl vyprávět. Tak jo, máš obuté boty a zapnutou bundu? Výborně, je čas vyrazit. Nemusíš chodit ani nijak daleko. Proč? Protože to stvoření, že se chystáme navštívit, nežije moc daleko od tebe. Přes den jsi už určitě několikrát prošel kolem jejího úkrytu bez povšimnutí. Ale neboj se, nejsi jediný. Žije to v anonymitě. Ty jsi to ještě neviděl. Ale ono, tebe ano. Nejméně 100krát. Tvůj obličej zná nazpaměť. Od tmavé barvy tvých očí až po tu pihu, co máš na tváři. Ale neboj. Právě toho, že ti to tak zná, ti udržuje naživu. Dost dlouho na to, aby ses dostal ven. Proč? Určitě máš spoustu otázek. Řekni ti to jednoduše. Tahle věc žila sama už velmi dlouho, plazící se v temných, zatuchlých místnostech pod zemí. S každým pohybem to sténá naříká. Jeho dlouhé, ostré drápy pištěly pokaždé, kdy je to táhlo přes popraskanou betonovou podlahu. Jeho vráždité pařáty byly pokryté krví už tolikrát, že kůže na jeho tlapách už není bílá, ale tmavě rudá. Tak rudá, že už vypadá černě. Nemá to nikoho. Což je vlastně dobře. Právě touha po společnosti občas překoná jeho žízeň po krvi. Lidské krvi, opravdu. Tvojí krvi. Hele, ty jsi to dokázala. Překvapený? Vidím uznání na tvém obličeji. Ano, tohle je ta budova pár bloků tvého domu. Ta, která byla odjakživa ve stavu renovace. Ale je tomu doopravdy tak. Viděl jsi někoho vcházet, nebo lépe vycházet? Už ti to začíná docházet. Děsil ti ten pocit neklidu pokaždé, když jsi procházel kolem té budovy? Ten pocit, že tě někdo nebo něco sleduje. Pravděpodobně jsi jen zrychlil a ignoroval chloupky, co ti vstávaly na krku, nebo husinu, probíhající ti po těle. Zatímco jsi se přesvědčoval o tom, že nepospícháš domů odpočívat. Dobře, teď už není cesty zpět. Pomalu vyjdi k přednímu vchodu, dveře nebudou zamčené. Neptej se proč. Otevře a vstup do předsíně. Ano, je tam tma, ale s tím se musí smířit. Jak jsem řekl, nic žijícího ve tmě nemá rádo jakýkoliv druh světla. Vidíš ten velký prázdný stůl přímo před sebou? Výborně, jdi k němu a levou rukou sáni přes dělič. Ne, nekoukej se přesněji. Nelíbilo by se jim to. Jen se natáhni a prozkoumávej hmatem. Možná se dotkneš předmětu, který by si mohl znát. Pochybně. Ignoruje. Na stole tam bude spousta věcí, ale nám jde jen o klíč. Cítíš ho?
Malý studený předmět s tvrdými hranami? Výborně. Seber ho. Počkej, ještě nestahuj ruku zpět. Je tu ještě jedna věc, kterou budeš potřebovat, jestli se chceš odsud dostat nedotčený. Mělo by tam být něco, co připomíná malou skleněnou lávičku. Neptej se, co uvnitř. Jen ji vezmi. Dobře, teď už můžeš vrátit ruku zpět. Než vyrazíš, ujisti se, že máš klíč i láhev uložený bezpečně v kapse. Abys mohl pokračovat ve svém dobrodružství, musíš najít jedny konkrétní dveře. Na vteřinu mrkni a lehce přehlédneš. Ale neboj, to je důvod, proč jsem tu já. Projdi chodbou přilehlou k hale, ve které stojíš. Měla by být lemovaná spoustou dveří, ale nesnaž se je otevírat. Všechny jsou zamčené z dobrého důvodu. Každopádně bys ale měl každé spočítat. První, druhé, třetí, šššt, nedupej tolik. Tvoje kroky jsou až moc slyšet, ještě to o tobě nesmí vědět. Čtvrté, páté, šesté. Dobře, teď bys měl být na konci chodby. Kolik dveří jsi napočítal? Šest, říkáš? Špatně. Podívej se znovu. Ne, neotáčej se úplně. Ani neotáčej hlavu. Tam. Koutko oka. Vidíš je? Ty malé černé dvířka přímo za tebou. To jsou ony. Copak? Nejsi si tím jistý? Nemáš důvod se teď otáčet. Popravdě. Ani nemůžeš. Je tu jen jedna cesta pryč z téhle budovy. A to přes ta malá dvířka. Ne. Nemůžeš se vrátit zpět touhle chodbou. Protože cokoliv, co se schovává za těmi ostatními zamčenými dveřmi, tě nechá projít pouze jednou. Ne dvakrát. Pokud se o to pokusíš. A řekněme, že je ty dveře neudrží. Rozumíme si? Výborně. Teď pomalu otoč klikou o přesně 180 stupňů. Ne víc, ne míň. Cokoliv jiného to upozorní o tvé přítomnosti. Pomalu. Skoro tam. Perfektní. Málem tě sklouzla ruka, viď? Utři si ty spocené ruce do kalhot, než tu chcípneš kvůli takové hlouposti. Svatá dobroto. Dobře, teď ty dveře pomalu pootevři a protáhni se vzniklým otvorem. Snaž se moc nadýchat, protože se na tebe vyvalí zatuchlý zápach. Co je zač? Sám nevím. Můžu jen hádat, ale asi bude lepší, když si to nechám pro sebe. Wow, opatrně. Před tebou je strmé schodiště. Vedoucí do síně podzemních chodeb. Je mi to líto. Musíš za sebou zavřít dveře a zbavit se tak veškerého světla. V téhle chodbě bude ta největší tma, jakou kdy zažiješ. Ale brzo si na ní alespoň trochu zvykneš. Neboj. Nic ti to neublíží, alespoň doufám. Tak dost. Tvoje jediná možnost je jít dopředu a nerozmýšlet se. Radši polož ruku ke zdi. Některé schody jsou kluzké, tak si dávej pozor. Kluzké, od čeho ptáš se? Rád bych ti to řekl, že od kaluže vody, ale myslím, že obavíme, že to voda není. Počítej každý schod. Bude to třeba později. Je děsivé slyšet dopadající tenisky na kamenné schody, aniž bys cokoliv viděl, že? Zbytek tvých smyslů teď pracuje na plný výkon. Dohání ztracený zrak. Slyšíš každý chraplavý výdech vycházející z tvého hrdla. Cítíš každou nerovnost a prasklinu v chladných cihlách tvořících seď pod tvou rukou. Můžeš doslova chutnat vzduch. Kovový puch s nádechem hnijícího odpadu, který tě nutí neustále dávit. Na jaké mise čísle? 57. Výborně, nepřestávaj počítat. Nezapomeň to číslo. A? Co to je? Cítíš, jak by ti něco dýchalo za krk. Teplý, vlhký vzduch, brudící ti po zádech. To protože tam něco vážně je. Ne, nereaguj, nezastavuj se. Ano, řekl jsem ti, že ti nic neublíží. Ne, že tu nic není. Co by ti mohlo ublížit?
Jen pokračuj v počítání kroků. Udrží tě to příčetným. Tahle věc se tě pokusí podrazit. Rozptýlí tě tak od počítání. Ale snaž se si to nevšímat. Věnuj pozornost číslům. Ano, bude se to přibližovat víc a víc, dokud... Ne, co to děláš? Nesahej si tam. Nesahej na to. Ne. Cítil jsi to, viď? Cítil jsi slizkou strukturu rozpadajícího se masa. Cítil jsi mastné pramínky neudržovaných vlasů padající ti přes klouby. Udělal jsi chybu. Jediné, co ti zbývá, je pokračovat a nereagovat. Jednej, jako by ten dotek byl jen náhoda a ty jsi myslel, že to byla jen zeď. Protože pokud zareaguješ, pokud znechuceně couneš nebo vykřikneš hrůzou, bude to vědět. Bude to vědět, že o tom víš a ono to nechce, aby o tom kdokoliv věděl. Nerad posloucháš, že? V každém případě. Konečně, došel jsi na konec schodiště. Počítal jsi každý schod? Ano. Výborně. Ano, pořád to tam je. Vím, že to cítíš, ale musíš to ignorovat. Udrž to číslo v hlavě a nezapomeň ho. Tím, že tě děsí, se snaží, aby si ho zapomněl. Nenehu zpět. Nyní, když jsi sešel všechny schody, musíš udělat 10 kroků dopředu k dalším dveřím. Teď ale ta horší zpráva. Ta věc, co tě pronásledovala po schodech, teď stojí přímo před tebou. Hned vedle těch dveří. Aby se se odsud dostal, musí se chovat, jako bys viděl. Vím, bude to těžké, ale musíš mi věřit. Natáhni ruku a hledej klíč. Neměl by být moc daleko, jelikož stojíš hned před dveřmi. Pokud omylem sáhneš na tu věc, pokračuj dál v hledání. Nereaguj. Tady je. Teď vem ten klíč ze stolu z horního patra a vlož ho do zámku. Pokus se moc nepoškrábat kliku, nebo to zjistí, že nevidíš, co děláš. A plně to využije. Dobře, podařilo se ti zastrčit klíč do zámku. Teď otoč klikou a rychle otevři dveře. Ne, teď je úplně jedno, jak tou klikou otočíš. Jakmile ty dveře otevřeš, běhni dovnitř a zavři za sebou, jak nejrychleji můžeš. Nechceš přece, aby ti ta věc dál pronásledovala. Nezapomeň. Bacha, dávej pozor na ten schod. Nechceš u něj přeci zakopnout a celou tuhle akci zkazit. Určitě ne, když jsi tak blízko svobodě. Dokázaj si to. Tohle je poslední místnost na cestě pryč odsud. Ano, teplota klesá dosti drasticky, viď? Vydrž to, už jsi skoro venku. Pořád je tu dost tma, já vím, ale někde z rohu místnosti by mělo vycházet slabé světlo. Vidíš ho? Ano, je to svit uhasínející svíčky. Co tu dělá svíčka? Prostě a jednoduše je to návnada. Návnada na tebe. Ta bytost, o které jsem ti říkal, vás studovala už dost dlouho na to, aby věděla, že většinu lidí přitahuje světlo. Vidí, jak se v noci vyhýbáte stínům a zůstáváte pod světlem pouličních lamp. Jeho nevyvinutá a necivilizovaná mysl se dá 2 a 2 dohromady. Konec konců má mysl lovce a lovec ví, jak chytit svou kořist. A právě teď tě sleduje. Nemůžeš ji vidět ani slyšet, protože ví, jak se schovat. Ani ten 6. smysl, který člověka upozorní, že ho někdo nebo něco sleduje, nebude tuhle věc fungovat. Opatrně přejdi k tomu světlu. Nedělej žádné rychlé pohyby. Prosím? Já vím, že jsem řekl, že je to past, ale i tak to udělej. Jakmile dojdeš ke svíčce, sedni si vedle ní a dívej se na ní. Ani se nesnaž rozlížet. Stejně nic neuvidíš. Je to až příliš velká tma. Je mi jasné, že jsi vyděšený. Cítíš, je ti srdce by nadprůměrně rychlé, jak se ti zoufale pokouší vylzit z hrudi. Adrenalin ti proudí žilami 100 mil za hodinu. Zahřívá ti svaly a udržuje tě při smyslech. Mozek se teď rozhoduje, zda bojovat nebo utéct. Ale ne. Ničeho z toho si nevšímej. Věnuj pozornost jen jediné věci. Pamatuješ si ještě to číslo z dřívějška? Dobře, teď z kapsy vytáhni tu láhvičku. Ano, tu, kterou jsi za sebou ze stolu. Pomalu očroubuj její víčko a postav ji vedle sebe.
Namoč prsty do kapaliny uvnitř falkonu a napiš to číslo na krabici pod svíčkou. Ano, já vím, že je teplá a lepkavá, ale to je teď tvůj nejmenší problém. Co je to za kapalinu? Myslím, že oba známe odpověď. Podívej, cokoliv se teď stane, rozhodne o tvém osudu. Pokud napíšeš správné číslo, ta věc tě nechá odejít a uděláš si přítele na celý život. Ačkoliv přítele, který tě bude sledovat ze stínu, ale který nedopustí, aby ti jakákoliv jiná bytost ublížila. Tedy pokud ho jednou za čas přijdeš navštívit. Napiš ale špatné číslo a no doufejme, že ho napíše správně, protože pokud ne, už ti ani já nebudu moc pomoci. Máš už to číslo napsané? Dobře, zavři láhvičku, sedni se vedle té krabice a čekej. Správně, budeš muset čekat. Právě teď leze po místnosti a sleduje tvé číslo. Pravděpodobně je přímo vedle tebe a sleduje číslici, kterou jsi napsal. Lehce znepokojící, že? Ani se září svíčky to ale neuvidíš, ani neuslyšíš. Ale možná, pokud se opravdu snažíš, to ucítíš. No tak nenadechni se. Už to cítíš? Slabý zápach hnícího masa a smrti celkově? Snaž se ještě víc a určitě to ucítíš, protože právě teď přijíždí svými jako břitva ostrými drápy kolem krku. Oh, ty jsi smyslel, že ti ta husina naběhla kvůli zimě? Ne. To protože tvé tělo nějakým způsobem cítí, že ta věc sedí hned vedle tebe. Že k tobě natahuje své spáry. A hele, řekl bych, že už se rozhodla. A je mi to tak strašně líto. To nebylo správné číslo. Ano, rozuměl jsi dobře. Napsal jsi špatné číslo. O jedno menší. Jak to ptáš se? Sakra. Zapomněl jsem ti říct, až spočítáš i ten schod, na kterém jsi málem uklouzl, viď? Poslední schod? Omlouvám se ti. Vypadá se jako fajn člověk, ale na neštěstí si nemůžu dovolit ztratit přátelství s touto věcí. Potom všem, kdo jiný by mě ochránil před nestvůrami. Kdo je tam? Jaký to zvláštní den? Vše to začalo úplně normálně. Mojí každodenní rutinou. Vzbudil jsem se v 11 dopoledne a šel jsem do koupelny, která byla v pokoji mých rodičů. Potom, co jsem se umyl obličej, jsem si nasadil brýle. Postel mých rodičů byla čistá a krásně uslatá. Očividně nebyl doma. Nýbrž práci. Po cestě do obývacího pokoje jsem si všiml, jaké zvláštní ticho momentu mě panuje. Kde je má sestra? Pak jsem si uvědomila, že vlastně na celý den zůstává u jejího přítele doma. Takže hádám, že mám celý dům pro sebe. Moje radost dlouho netrvala. Brzy jsem si totiž uvědomila, že ten chlap, co si pronajal pokoj v našem domě, David, tu asi také byl. Nebo byl v práci? To jsem nevěděla. Vydal jsem se směrem ke gauči v obýváku. Po cestě jsem se na sebe díval do zrcadla. Jedna část stěny mého obývacího pokoje na sobě má totiž zrcadlo. Takže, když vejdete do domu, tak ho máte po své levici. Sednul jsem se na gauč a zapnul PlayStation a televizi. Chtěl jsem se podívat na nějaký film na Netflixu. Potom, co jsem dokoukal film, jsem se začal nudit. Nechtěl jsem hrát videohry, takže jsem prostě všechno vypnul. Něco jsem dělal na svém telefonu, když jsem si opět všimla, že je v domě ono zvláštní ticho. Vůbec mi to nevadilo. A nakonec jsem se rozhodl dát si šlofíka na gauči. Těsně předtím, než jsem upadl do slastného spánku, jsem byl probuzen a překvapen hlukem vycházejícím z Davidova pokoje. Aha, takže to přece je, pomyslel jsem si. Opět jsem si vzal svůj telefon a koukal se na zprávy. Uslyšel jsem, jak se otevřely dveře
do Davidova pokoje, ale nijak zvlášť jsem tomu nevěnoval pozornost. Předpokládal jsem, že šel na záchod. Ku podivu nebylo slyšet žádné kroky. Posadil jsem se a koukal do zrcadla, které je čelem k chodbě, ve kterém je onen pokoj. Byly otevřené jak jeho dveře, tak dveře od koupelny. Nemohl být v koupelně. Asi pouze otevřel dveře do svého pokoje. Napadlo mě. Přestal jsem nad tím přemýšlet, ale asi po hodině jsem opět slyšel, jak se dveře od jeho pokoje zavřely. Stále jsem byl na telefonu, ale ve svém periferním vidění jsem díky zrcadlu zahlédl, jak se dveře od Davidova pokoje opět otevřely. Uviděl jsem postavu jdoucí do koupelny a zavírající dveře. Nijak zvlášť mě to nevzrušovalo, jelikož lidé se občas potřebují dojít na záchod a tak. Z ničeho nic jsem slyšel, jak se spustil kohoutek v koupelně. Žádné spláchnutí záchoda, pouze tekoucí voda. Po chvilce psaní se s lidmi jsem opět zapnul televizi. Už byly 2 hodiny odpoledne. Můj táta bude brzy doma. Po pár minutách bylo slyšet klíče a otáčející se kliku na předních dveřích. Myslel jsem si, že to bude buď táta nebo sestra. Avšak pletl jsem se. Byl to David.